Zdravíčko dámy a pánové, vítejte všichni zpět u mého let's playe. A jak možná vidíte, nacházím se na místě, kde jsem minule slíbil, že se podíváme na jedno z dvou míst, kam se potřebujeme podívat. Momentálně řešíme quest Dítě starší krve a měl jsem se vydat na ostrov, kde se nachází údajná Avallac'hová laboratoř, kde prý možná před námi něco skrývá. To nevíme zatím, ale měli bychom to určitě prozkoumat, protože já sám Avallac'hovi moc nevěřím. Co pak to vidíme oči? Dámy, vy to nevidíte, ty golemy? Ti 100% ožijou. Takže okamžitě potřebuji na to ten správný olej. Uložit si hru, protože 2, to není sranda, i když mám pomoc Ciri. I believe we'll find something interesting inside. How will you lift the barrier? Atlan Kirk's inclusion should do the trick. Remember the spell? I remember you teaching me. And to think I thought you an overbearing cold shrew at the time. Now, this is no time to get soppy. Tak. So, any incriminating letters, closets full of skeletons? We've not even opened the door yet. It's a highly complex magic barrier. Let's try. Yeta Ligen! A nic. Nebo jo? Počkej, já se dveře otevřu. A nečekaně. Jenom jedna? Aha, nevšiml jsem si, že se rozbíhá. Sakra, bacha Ciri. Ale jo, ona je drsná holka, tvrdá holka a vydrží hodně. A radši si obnovím kven. O, druhá strážnic. Ta nám běhne dozad. Prohledej Avallac'hovu laboratoř pomocí zaklínačských smyslů a pomocí louče. Souhlasíte, dámy? Pretty cozy. Doesn't look much like a lab at all. That proves nothing. We must look around. It's a bit low, isn't it? Rummaging through his papers. You wish to come, my dear. Portrait of Ciri, I think. No, that's not me. Where's the scar? It's definitely you. Really captured you. Sure Avallac'h's only interested in you for your magic abilities. Very funny. Zajímavé. Kdo Avallac'ha neřekl? Obnošet nebudu krást. Ne, to jsem nechtěla, jsem chtěl prozkoumat tohle. Didn't know he had a sweet tooth. A tam se dá ještě pokračovat. Feel like I've walked into somebody's bedroom. Co jsi našla? Teď nevím, jestli bych měl nejdřív prozkoumat zbytek, nebo jestli, když si promluvím s Yennefer, se něco stane a už nebudu mít šanci, nevím. It seems someone was literally just here. No, tak tady asi je, já myslím, že to má nějak hlídané, že... Avallac'h's assistant, maybe? No. Somehow doesn't seem like Avallac'h Já to myslím, have že one. se umí taky teleportovat a je dost silný. Smells like. Verbena. Aha. Aha, what? No, nothing. Sometimes you really get on my nerves, you know. Ty taky, neboj. Herbs. Not very incriminating. Wait. We've not examined the entire laboratory yet. Dobrá, takže můžu teďka pokračovat. Kromě hřebene, ne hřeben, jak se mu říká, kartáče jsem našel ještě sladkosti, Ciriny portréty, obnošené košky, které nebudu sbírat. Wow, to má opravdu ale masivní.
Yen. Wow. To je něčí rodokmen. A dost brutálně detailní a rozsáhlý. Nebo něčí to je rodokmen. Genealogical chart of the Enhanicare, the elder blood, from Laura Doran. To me. You never showed me the full version. I had no idea Viedmont of Eden was an No ancestor. jak víš, tak byl. Was he the one who punished his daughters with a hot iron? Or the one who had his own father's eyes gouged out? Him of the daughters. My, even I'd never seen the full version. Seems Avallac'h has analyzed all the parts of Lara's gene, even those we thought extinct. Opravdu jenom prozkoumal? Co He's jiného? only analyzing? Really believe that? If he's anything like our mages, I seriously doubt he's standing back and observing how Laura's Má tam descendants are svůj doing. autoportrét na I stěně. don't think we'll ever know if or how deeply the elves have meddled in the gene's mutation. Did you have a hand in what Geralt mentioned? The work of those human mages? No, určitě. Of course not. No, ale nekecej. Mohli bychom projít jeho poznámky. Let's look at his notes. Proč mám takový pocit, že se to určitě musí ukázat, že mag jako on by poznal, že se mu He někdo spent over 2 centuries on this. prochází po He was the ukrytu. first to study Lara's gene. Volker? Some entries about Ciri, but it's here later that things get interesting. He actually tried to cultivate a genetic mix like Ciri's, but one excluding the human line. Meaning what exactly? That I ought to be looking about for giant jars holding my siblings? Don't be foolish. Avallac'h never got that far. Apparently all his experiments ended in failure. You are unique. And that's why we've the wild hunt to contend with. Let's ferret on. See if we can't find something even more interesting. OK. Wow. Tak, hledáme dál. Aha. No, autoportrét, to bylo nepřesné, to nemusí být autoportrét. Pravděpodobně to není autoportrét. Je to portrét, ale nemusí to být autoportrét. Železnou rudu si nebudu mu tady krást. Beyond the door. Pšš, ticho, ticho. Někdo tam je. Mirror standard. Might have expected a hidden portal. Elves sure know their fragrances. Halo, halo. Je někdo doma? Je, a je to dáma. Nějaká. Možná, že to není dáma ani, nevím. How did you get in here? Že by si Avallac'h vydržoval lidskou milenku? Co si zač? Who are you? Not your concern. Get out of here. Now. You. I remember you. From Tir na Liar. Remarkable. I thought all elves looked alike to those of your race. Aha, If it's Avallac'h you je seek, to he's not elfka. here. Nevšiml jsem I si. know. And yet you come here. What for? To spy on him. He tries his damnedest to save you every time you do something stupid. Is that not enough? What can you possibly know about that? You'd be surprised. He's told me a great deal about you. Jako třeba? Like what? He said you shared Lara's features. I don't see whatever it is he sees. It seems a bit like trying to drink water from a mud puddle. But I imagine that belief somehow helps him with his task. What task? Do you think he trails you everywhere for pleasure? Even I grow ill at the sight of you. It's incredible how those like you still believe you're superior to humans, in any way. She's no human. She's a degenerate half-breed.
To have no choice but to use something like that? It's humiliating. Geralt zýval. Another word, and I'll... What? You'll change nothing. She must do what she must. Then Avallac'h will finally be free of her. Ukecaná milenka. Běž pryč. If he hates me so deeply, why didn't he tell me to my face? Ty věříš? Ciri, you didn't actually believe her, did you? She's personally involved in the matter, that's clear. What of it? If they despise me so, they should leave me be. No vida, radši jsme se neměli chodit. Nic extra zajímavého jsme neobjevili. Ciri. Něco, co by nám... What? Do you fear I'll level this place like I did Kaer Morhen? Klídek. Shame I can't do that at will, because I'd really like to now. Calm down. The elf was right. Aren't you supposed to cheer me up? You carry Laura's gene. Nothing you can do about it. Inherited her talent and her power, too. That she-elf would give up a century of her life to be you. Certainly didn't seem so. You were born with a great gift, Kdo tam and chodí only nebo you can běhá. decide how to use it. What's that? A necklace. Laura Doran's. It's beautiful, but Yours to wear. Když nemáš zaklínačský medailon, které ti ukradli Ježibabi nebo Ježibaba. let's go. I'm sick of this place. Souhlas. Mizíme odsud. Kdo bude rychlejší? Dáme si závod, Ciri. Hahaha, vedu. Máš zpoždění. A on je pořád nečinný? To je překvapení. Must we return to the boat right away? Something else you want to see? Not here. On Hindisfjall. In Lofoten. I met a young man, Skjal. And I'd like... What is it? Ciri, Skjal is dead. Jak to víš? The Wild Hunt. Everyone? Je vlastně Lofoty, no. No one A když on survived? utekl přece. Skjal died later. You sure it was him? You'd met him? I was there. I saw his A body. nebo to říkáš schválně, aby se nerozptylovala ničím jiným. Will you visit his grave with me? I'd like to say goodbye. Samozřejmě. I'll go with you. Thank you. Could you open a portal to Hindisfjall? I can. Tak, pojďme. Let's do this. Come back soon, all right? See you. Tak na Hindarsfjallu. Let's look around. Should be a relatively fresh grave mound. Thank you for coming. I detest graveyards, especially wandering them alone. No ani já je nemám moc rád. Pojďme ho hledat společně. Let's look around together. Come on. Lasse, son of Njord. Olaf, son of Ova. Inga, daughter of Trotnir. Damn it. He's not here. Skjal has no grave. Geralt, I shan't leave until I bury him. Think, the body. What could have become of it?
They didn't burn it. Save that honor for kings and heroes. Doubt they left him in the garden, too. Já myslím, že ještě žije. Bastards. What? Beyond the village, there's a pit. They fill it with sheep taken by Blackleg. Crabs pick at their bones at night. Myslíš, že by byl tam? What are you doing? What you should have done long ago. We're burying Skjal. Burying Craven? You defy the right of the elders. Ježíš. Begone! Leave this place. You defile our laws. Zbavil se. Ha. Lower your voice právě jako before jediný we need zbabělec another nebyl. grave. How can you defend him? Craven's place is in the ditch. Skjal saved your bloody lives. The Wild Hunt was after me. Had Skjal not led me away then, why they would have reduced Lofferton to ash. What would the spectres be wanting of some lass who... I am not some lass, and anyone who so much as touches this grave will learn that the hard way. Aye. None will disturb it. Desecrating graves. Well, it's the only thing elders punish harder than fleeing the battlefield. And what you said. Can't know the truth of it. The gods will judge Skjal now. No dobře, tak se otočte na patě a vypadněte. We were right to come. I was deeply troubled. You've no idea. Well, they shouldn't spit on his name anymore. Let's go. Společně. Back to the boat. Jsem zvědavý, jestli Avallac'h něco pozná a jestli jo, nebo poznal, jestli to dá znát na sobě, nebo jestli nám to přímo hodí do ksichtu, co jsme tam dělali a podobně, i když to by tam asi přišel osobně. Takže buď netuší, anebo dělá, že netuší. A pozor, teď se mám setkat s Fillipou a v elfských rozvalinách. Ty se nacházejí... Sakra, kde? Dá se tam jenom z moře dostat, říkali. Takže já potřebuju... No vlastně do přístavu. Já jsem v přístavu, potřebuju na lodičku. Tady jednu máme. A kormidlo je na opačné straně určitě? Ne. Jedem. Doufám, že mi vítr přeje. A můžeme vyrazit. Zrychlit? Nějak mi to nezrychluje. Nevím proč. Asi mi vítr nepřeje teda. Nemělo by to být příliš daleko. Akorát to chce rychlý save. No když pustím shift, který má zrychlit tu loď, tak ta rychlost zůstává stejná. Tak otázka, co se děje. Ale
I bez rychlení neplujeme nějak pomalu, takže si myslím, že to je v pohodě. Za malý moment bych měl být tam. Teď by to chtělo nitro, jako mám na Magnum Opusu v autě. Let's play šíleného Maxe. Ach jo. Ach jo. Hleďte si svého, holky, protože pokud nebudete, je po vás. A tahle asi... Come on. Wow. Zásah. Další je přede mnou, ne, další je pode mnou, ne přede mnou. Teď už je. Wow. Tak ta, co nevidět. Dostala rozum a radši nabrala jiný kurz. Já vůbec se jí nedivím teda. Tady už je loď. Prastará hrobka. Nevím, proč je tu lodička, či je to lodička, protože předpokládám, že Filipa se tam teleportovala. A každopádně můžu pustit kormidlo a vylézt. Dneska smysl mi něco poví? Ne. To je rozcestník, pouze houby a Filipa. Just wonderful. I say, look at this. Co? Let's go. What now? Gonna grow yourself some new eyes, like Vilgefortz did? I remember the moment I killed him. Cultivation wasn't complete. They hadn't grown in fully yet. Looked disgusting, but... I take it your mention of that deviant is purely coincidental. Of course. Also heard of this rich blind dwarf from Mahakam. Had them put 2 sizable rubies in his eye sockets. Couldn't see a damn thing. But word is, it looked pretty tasteful. Skok je tady. Asi bych neměl zacházet příliš daleko. Sakra, no to tady bude asi dost rozlehlé. Přízrak. Tak, pojď holka. Já vím, Irden, ale já myslím, že si poradím i bez Irdenu. Nevím, jestli je rozumné jít úplně jinam, než kde šla Slečna Eilhart. OK. To zní zajímavě. Proto si dám jednu sušenou rybku. Aha. Sirena v modrém, čili neagresivní sirena. A už je rázem agresivní. Uh-oh. Sakra, nevyužil jsem okamžiku, kdy byla dole. Kde si? Nabíjím. Padni. A další to vyved. Wow. Damn, there's a lot. I hope you don't plan to muck about. Place of power. Should draw from it. Igny, no. To se asi možná bude hodit. Tak jako Igny je užitečné skoro vždy, ale teď možná dvojnásob. Pokud tu bude něco obtížného, s čím se bude muset utkat a nebude to golem, kterému Igny vůbec nevadí. To asi nepřeskočíme. So how do we get up The stairs? I'll fix them right away. Hned? To není hned. To taky není hned. To je o dost později než hned. Ale děkuji. Let's go.
couldn't help notice the tension between you and Yennefer and Triss. It's very hard on Ciri, I think. Já si nemyslím, že to Ciri There are až tak times I řeší. doubt you three realize how it looks. Triss plays the big sister to Ciri, but eagerly awaits a chance to hop in bed with you. You and Yennefer play the parents. Yeah, so if you're angling to make it a fivesome, there's clearly no room. No jo. No jo. Jak nečekané. Hrobky, kopky a golemové. Jako vždy. Myslím, že tohle mi... Wow. Díky za pomoc. A rychle, série rychlých kterů a ústok. Můžu z tebe něco sebrat? Nemůžu. Nevadí. Meš zatím asi schovám. Mrá, kam pokračujeme, nevím, veď. Co pak to tady máme? What now? It appears I must do everything for you. See the sentry who seems to be waiting for payment? I'm fresh out of change. In blood, not coin. The sentry is Fearlan of the Elven legend. You literally read nothing. No vydá, naštěstí to může být i tvoje krev. Není nutné prolevat moji. A nic. A nebo, že by přeci jen něco? Tada! Sezame, otevři se. There you are. Yennefer must have tremendous pull with the Emperor to get him to guarantee the lodge's safety. What's your take on it? No, myslím si, že nic není zaručené. Obviously a leading question. No. Geralt, I'm tired. Let's sit and chat a bit first. Is foreplay that important to you? Nejsi nadšená, že můžeš pracovat s císařem? You'll get to work with the Emperor. Not excited? No. I mean, yes, of course I am. Thus far, the Lodge has oft banked on weak rulers. It's been one of our biggest mistakes. So you're impressed Emir keeps his mages on a short leash? Yennefer's wise to keep you out of politics. I'm afraid you'd not realize which way the wind was blowing if you pissed straight into it. Když myslíš? You ought to talk to Yennefer. Painfully clear there's unfinished business there. Yennefer's always walked her own path. I'm actually touched she decided to take an interest in matters of the Lodge this time. You don't trust her. So once the hunt's defeated, leave. Find asylum elsewhere. I hear Redania's offering. I'd sooner stick my head in a Zoogl's spiky orifice. Thanks, but I've other plans. This deal with Emir. It's sorceress business. Pick someone else's brain. So she's not told you anything? What about personal plans? Ty radši nechci Has vědět. she mentioned anything? A possible advisory position? Beside a young, promising empress? Stay away from Ciri. She's an adult, Geralt. You keep forgetting. She can decide for herself. Když ji ovlivníte vy, So, že? onward. Rozhodovat sama za sebe, ale potom co jí Don't vy you think it's přesvědčíte. time you stopped interfering in Ciri's life? No. But you do know we're not a pack of wolves you can just drive away from her with your sword. Sure you are. And yes, I can, if the need arises. Sakra, ty rozvaliny jsou masivní. To bludiště skoro. Wait. There's something here. Feel it? No, my medallion. A ridiculous bauble. Don't make me laugh.
Tuning into elven magic is just slightly more difficult than sniffing out a malodorous fiend. Watch this. Arahan Luma! Co pak to máme? That means the Sunstone is here. Don't stand there looking stupid. Try to shift the mirrors. Tradiční záležitost. Která hra nemá nastavování zrcadel na určitý bod, jako by nebyla? No, doufám, že s tím nebudu mít příliš velký problém. Tak, samozřejmě předpokládám, že potřebuji ty zrcadla. Aha, jak je vůbec potřebuji nastavit, aby mířili na tu věc uprostřed, nebo uvidíme, kam se to dá otočit. A jenom tam a zpět, nebo? Jo, jenom tam a zpět. Takže já potřebuju, aby... No to je ten problém, já prostě nevím kam... Ne, to je zdroj světla. Takže to finální musí mířit... Ne, já se musím podívat dolů, kam je potřeba, aby to zrcadlo poslední mířilo. Určitě na nějaké dveře nebo něco takového. Ale nikde nic nevidím, což je problém. No, když vyšplhám tady... A podívám se... Hele, jdu. Vypadal dost hmotně na ducha. Elixír styrná lia. Meč válečníka divokého honu. Oh. Kam potřebuji svítit? Řekne mi to někdo? No, vzhledem tomu, že někde tam čeká Filipa, tak asi předpokládám, že tam. Takže já potřebuju odsud, to musí jít sem, ale kam by to mělo být natočeno? Teda kam se dá natočit? Samozřejmě, že tam. Když to posunu na opačnou stranu, tak to bude mířit sem a čeho tím dosáhnu, tím si nejsem tak úplně jist. To je prostě ten problém, no. Pokud bych věděl, kam mám mířit, tak není problém to prostě nastavit tam, kde bude potřeba, ale když nevím vůbec, jakoby, kam mám mířit, tak to je prostě jenom metoda pokus omyl. Tak ještě zkusím nastavit tu poslední. Ale nedělám to pod nějakou myšlenkou, prostě dělám to jenom jakoby zkušebně, protože opravdu nevím, kam mám mířit. No tak. Dost. A můžeš mi dát elixír, jestli máš nějaký u sebe. Krystalizovaná esence, OK. Nevím, čeho tím dosáhnu. A jo, teď to možná bude mířit tam někde za Fringillou. A jo, OK. Našla si co? Našla si nějaký vstup, předpokládám. OK, můžu asi tudy. Teď hopla sem. Spadnu dolů. Ne. Rychlý save. Ha, opět nepovedený skok. Fringilla se asi musí smát. Co jsem to... Já jsem osvítil ten že by to byl ten sluneční kámen? Taková malá... At last. Hand it over and let's get out of here. Not so fast. We've a matter to discuss. Let me guess. You gotta fly. You're about to tell me why you need the Sunstone so much more than we do. Then you'll change into an owl and whoosh. No idea where you got such a ridiculous notion. Ciri's safety is most important to me now. Ale... But I wish to talk to you about the future. My future. Já myslím, že císař s tebou mal nějaké plány. Wouldn't worry. Emperor's got plans for you, I'm sure. Stop playing the jester and listen to me carefully. Once we've defeated the hunt and Ciri is safe,
Yennefer's meteoric rise at the Imperial Court will come to an abrupt end. Which is wonderful from my perspective. I'm not interested in reviving the Lodge if I'm not to have the deciding vote. You're telling me this because... If I know even one bit, I expect that once we've defeated the Wild Hunt, you aim to slip out the back door with Ciri. To disappear into the wilds, correct? All very romantic. But perhaps instead of destroying the girl's life, you could take Yennefer with you. And go. Triss might object. Ah, yes. So give Yennefer some friendly advice, would you? She'll listen to you. No, nemyslím si. Chceš nastoupit na její místo? You want to take Yen's place at Amir's side. And at Ciri's. I think you understand it's inevitable. And I would truly prefer Yennefer to be far away when it happens. Holding her in the Imperial dungeon would be costly. And it would give the wrong impression. Dobrá, řekla si všechno, co jsi chtěla? Můžeme už jít? Any other words of wisdom, or can we go? You may go. I know you've things to do. I shall find my own way back. Už, jak řekl Geralt. A je pryč. Ani nepotřebovala teleport. Aspoň se proletí. Dej Avallac'hovi vidět, že vše je připraveno. Tím si nejsem jistý, jestli je vše připraveno, to ale brzo asi zjistíme. A nezjistíme to ale v tomhle díle, ale v tom dalším. A všem vám tady děkuji za pozornost. Pokud máte cokoliv na srdci, jak jsem říkal už mnohokrát, dejte mi to vědět, klidně napište komentář, zeptejte se na cokoliv. Budu rád, když se mrknete i na můj další aktuálně běžící let's play šíleného Maxe, tedy Mad Max, či na cokoliv jiného na mém kanálu. No a brzy zase na viděnou, naslyšenou.